empezado el verano con buen pie. Basta, empezaremos una nueva cosa, porque lo hemos pasado bomba. Děkuji. Amatérský film, to vůbec není něco handlivého nebo není nic jiného. Amatér je od slova amare, milovat. Amatér je francouzský milenec, milovník. Takže je to o lidech, kteří milují film. A všechny ty filmy, které jsme tady viděli, je vidět na nich, že byly dělány opravdu s láskou. Nikdo přece nebude dělat blbý film správně a nebude dělat věc, která nebaví. Já děkuji komparsu, že jsem dneska dostavil. Můžete jít domů.